Jak tady vidíme na té obrazovce, tak myslím, že v Moldávii bude 25 stupňů. Tak tady máme živé zprávy s Kačkou. A s Tášou. O počasí už jsme mluvili, ale teď přejdeme na fotbalový kvíz. A budeme se o něco vsázet, o co to bude? Ty jo, musíš vymyslet ty. Já, tak o kafe jsme se už dneska sázeli, tak dáme o kotrmelec tam a zpátky. Beru. Tak jo. Tak jo. Anderlecht. Belgie. Santos. Brazílie. To nebyly tři. Byly. Počítá se. Ne. Další. Rosenborg. Co? Rosenborg. Švédsko. Ty vole, ty víš toho hodně. Já jsem dobrá. Hajduk. Chorvatsko. Betis. Španělsko. Herc. Skotsko. Šachtar. Ukrajina. Partizan. Nic. Besiktas. Besiktas. Co to dobře? Turecko. Co to? To je jak Sherlock Holmes. Ty tam máš i jako, co, jestli to je dobře, že to víš? Ne. Aha. Já to jen takže nevím. Ne, já ani dobře. Nevím, jestli to čtu dobře, takže aha. Jedem dál. Shamrock Rovers. Co? Shamrock Rovers. Raz, dva, tři. Myslíš, že to tam číst na spáně? Racing Ball Sport. Raz, dva, tři, nic. Šerif. Co to vím, ale teď nevím, třeba Junsko. Pozdě. Sedm, to je dobrý, ne? Tak takhle dobrá nebudu. To nebudeš. Víte se. Co? Raz, dva, tři, nic. Galaxy. USA. Rangers. Nic. Benfica. Lisabon? To není země. Já jsem řekla Portugalsko. Pozdě, neplatí. Ne, já jsem no, to já řekla to. Takže jsem vyhrála. Ne, neplatí. 2-2. Boca Juniors. Ha? Vyhrála jsem. Sampdoria. Italie. Skvělé. Mám to, mám to. Že jsi tam přestěhovala. Mám to. Brandby. Řecko. Ne. Ne, ale stejně pozdě. Skoro. Young Boys. takže nevíš dál. Zenit. Něco řekni aspoň. Já nevím, já neznám kluby Petro. Moc. Petro. Hrad. No, odkud je Petro Hrad? Tak to říkej normálně. To tady je jenom Zenit, ne. Kdybych řekla Petro, tak to víš, ne. Legia. Nevím vůbec. Já jsem marná v tomhle. Dej mi třeba Barcelonu. Tak já ti vymyslím něco pro tebe. Juventus. Itálie! To neplatí, to tam není. Takže mi započítejte bod, vymyslela to. Není. Union. Ha? Union. Měla ses tam taky možná s kým. Berlín, ne. Takže? Já jsem marná. A Panathinaikos. Panathinaikos. Ještě jednou můžu. Panathinaikos. Ještě? Se nevíš, vyhrála jsem. Nevím. Loser. Já se musím asi naučit nějaké kluby. No, měla by se začít vzdělávat. No. Takže, jelikož jsem vyhrála, tak tady naše Stáša bude dělat kotouly tam a zpět. Takže, můžeš začít? Hezky, ještě zpátky. To mi moc nejde. Ale já myslím, splně, že je dobrý, takže... Splněno. Ano. Splněno. Můžeš mi pogratulovat. Gratuluju. Byla lepší. Byla.